Bambus lidí tady Ježíšek jedna z Minecraftu a já vás konečně po delší chvilce vítám u nového videjka a kde to jsem? Hmm. O pane, bože. Pane bože, já jsem úplně někde jinde, než my jsme zvyklí, že jsem. Já totiž stojím na takovém jednom serveru, o kterém vy už určitě víte, oni mi zkazili překvápku, Hmm. Fňuk. E, konečně nahrávám z nového počítače a momentálně se nacházím na krafákově serveru, Respektive je to server, já nevím, minujmiš, my myslím, že to na, nazval minecrafák. A tohle je v podstatě takové testovací videjko, takže se omluv, omluvte, pokud bude kvalita shit, nebo cokoliv shit, protože se vám snažím jenom uh, natočit videjko na novém počítači. Mm -hmm. Je to neuvěřitelné tělo. Pokud chcete specifikace, tak máte zatím smůlu, musíte počkat, já uh, udělám nějaké videjko, nejbližší době, kde napíšu specifikace, abyste byli šťastní a mohli jste si, co já vím, leštit blasy. Tak a teď vás tady provedu, co mi na to říkáte. Tohle je Ježichovo kumbál. Já myslím, že byste to viděli asi u Pedra, takže tady není co schovávat. E, mám tady svoje, svoje věcičky, farmu na feety nemám, vybral jsem nějakou vesnici, chudinka. Mám furt silk touch krumpáče, tady mám fortune dvojku, což je mi zbytečný, protože mám i Fortune 3. Tady mám Fire Aspect na kravičky, jako vidíte mám stejčky. Tady mám jednu starou lopatu, kterou si asi vezmu k sobě, protože tahle brzo X, no ona má Unbreaking, ještě si ji nebudem brát. Tady mám další Silk Touch, tady mám další Fortune 2, já si je takhle seřadím. To jsou dva stejní, to jsou dva stejní, no ty jo, já jsem laker. Tady mám Fortune 3 na Iron Pick X což nevím na co mám, prostě to tady mám. tady mám své diamantíky, jak vidíte už mám přestek. Jestli někdo napíše, že jsem čítoval, tak vás musím upozornit, že jsem na serveru. Tudíž adios, ukazuju vám fakáče. A, a není to, že vás respektuju, ale... Teda nerespektuju, ale že vás nerespektuju, protože mi nevěříte, jaký jsem hodný chlapeček. Tak, a mám tady spoustu ostatních blbostí železa by to chtělo víc, ale probíhá minování, takže zatím jsem chudý. E, mám na sobě i feather falling, protože stavím protection, to, so, to mi je celkem jedno a respiration. To mi je prostě padlo, tady vás provedu prohlídkou mých truhel, a vidět nic moc nemám. Tohle je z toho, že jsem zrubal jeden celý e, písečný chrám, což je teď novinka v téhle verzi, tuším, ne? Nebo ne? Asi jo. Tak a dole je jenom XP farma, použijte pokud chcete. A má to cenu vás tam tahat. O, oh, Pedroušek se připojil. Ahoj, kocourku. Kocourku. Tak. A tady mám takový spalovač. To myslím, že asi znáte. Jenom to, co mi napsal. Pěkně mě zanebává, Pedro. Měl bych ho sprnout. Aha. Aha, no tak to je. Tak to je velká radost. Oh, sakra, sakra, ještě pozdrav, boxáky, mucík, a oh, sakra, tady, ano, ne, on, aha, to je zmetek, on to věděl, on mě slyší, určitě už má vize, nebo mě čte myšlenky, nebo mě poslouchá za dveřma, i když bydlí trošku někde jinde než já. Tak, já se teďka trošku to skáču, jasně, jasně, doufám, že neslyšíte moc mojí klávesnici, mám hlasitou klávesnici jako svině a mikráky kousek nad tím, takže na to si zvykejte. Tak chvilku jsem tady nehrál, takže jsem lehce zmatený. Tady mi jezdí pavoučci, mám jenom pavoučí spawner, našel jsem si už i skeletonky, ale z těch budu asi brát jenom, brát jenom, jenom tak. Takže takhle to tady vypadá, ze skeletonů budu brát jenom kosti a šípy. Tak se takhle teleportujem, sakra, jsem řekl, uh, viděli jste toho creepera, pane bože, tak to bylo těsné. bylo těsné, šel mi po krku. Um, my se vydáme ven a už můžete v dálce vidět můj epické sídlo. Ok, krávy tady bučí, ty bude muset povraždit. Hihi. Já je mám radši takhle daleko od domečku, tak. A tady mám svoji rádoby tree farmu. Tady mám dáreček od krafáka, za což jsem mu nesmírně vděčný, dal mi truhlu plnou kabostounu. Mucí k tobě, krafáku. Ne, tady to už zase zamrzlo. Jak to mám zabránit, když mám svíčku? Mám, no, dám close potom. V každém případě tady se staví fort Ježich. <laughs> Nebo něco na ten smysl. Um, nevím, vypadá to zatím jak. Tady mám krásné ječko, všimli jste si toho? Tu O, oh, to jsem nechtěl udělat. <laughs> tak, za, mám tady takový, jakože, rádový sloupy. Nevím proč, ale stavím, snažím se to stavit v nějakém, um, jakože, řeckém stylu. Nebo něco na ten smysl. OK, sněží mi tady. To byl bebej nápad. Nevím, proč jsem šel do Snowbionu. Asi protože je z půlky přes celý server. Nevadí. Um, tyhle sloupy budou potom další, žádné stěny v podstatě tady nebudou. A budu mít jenom střechu. Nevím ještě jakou, to se musí vymyslet. Takže doufám, že se vám to tady líbí. Uh, když jste viděli... A to je tady. Když jste viděli tady to, tak tam se fakt ještě jít nedá. <laughs> je to hodně rozestavěné a stavím to už celkem dlouho, tak se tam můžeme se tady podívat. Tak zaděláme to za sebou. A to je všechno, co je pod mým domem. Někde by tady mělo i franta. Ok, chlape, jde si. Franto? Ne. Ne. Tá tady je. A. Toto je duch mého domu. Jmenuje se František. Kamaráde, počkej, ukaž se nám na kameru. A. Tak počkej. Tak. U, ale no tak, nemůžeš mi utíkat. Víš, jak je to pomalý, když mačkám co to dalo. Tak, můžeme se ho krásně prohlédnout. František je prostě kus. A hlídá můj domov, je to duch mého domova, jestli ho někdy někdo, někdo zabije, tak mu vybouchnu dom s TNTčkem a nebudu se na nic ohlížet. Je to prostě můj přítel, můj vzor, moje všechno. Tak já teď vylezu ven. Měj se tady hezky, Franto, vůbec ho nekrmím, takže je trošku pohyb, povyhublý, tak se naději nezlote. Tak počkat, teď si doběhneme. Zase sem. A to je v podstatě všechno, co já tady zatím mám. Tudíž to bude dnešní video asi všechno. Já nevím, řekněte mi, pokud byste chtěli z tohohle videa v serveru nějaká stálejší videa, nebo jenom občasná, když se bude doopravdy něco dít, ale já tady většinou teď hraju, takže i na offscreen hraní v našem single player světě se fakt moc nedostanu. Počkejte, půjdeme pozavět krávy. Tak, tady si vezmeme oblí. Um, a, to asi nebude stačit. Tak, vezmeme si víc oblí. Všechny krávy rozmnožím. Koukejte, co mám. Ticho! Snažím se tu mluvit. Tak, jedna dvojice, druhá dvojice, třetí, čtvrtá, pátá. Dejte, rozdejte si to! Víte, jak to mám rád, když se na vás můžu dívat. Tak a tak. Myslím, že jsou to všichni. A... Ježiš, ne, kam... Oh, tak to bylo haluzní. Pane bože, vy děláte nepořádek. A, ah, ne, to je ta malá. Ne, ne, promiň. Svět je krutý. A, ah, dobrý. Nauč se s tím žít. Jsi spálená kráva. Dá, ah, já jsem ji zabil. No a další malej, hele. Vy blbečko, a nesmíte se mi plíst do cesty. Tak. Tak. Jak to, že jsem dostal tohle? asi jsem to nevychytal. Zemřeš? Musíme praštit vždycky dvakrát. Bohužel mám flaming jenom jedničku, takže je musím zabít zatím co hoří. Tak. Tak já jsem tady. Teď bude. Teď přišla smrt, je mi to, Jsem totiž pán zlá! A smrti kraviček. Tak. Je, já tady... O, oh, tady mám kytičky? Aha. Oni jsou tady naturálně. Je mi holky. Ale děláte strašný bordel. Tak. Ty jo, chudáci děti, není to docela, docela trauma pro ně? Se naroděj. A! Ah! Ne! <laughs> ne! Ty musíš utíkat, víš, teď jsem ti zapálil děcka. Je mi to děcka, že jste si v mládí prožili takovýto teror, když jsem vás několikrát zapálil a zabil vaše rodiče přímo před vašima očima, ale jsem prostě svině. Tak, ní. Užívejte si život ve svém skromném domečku. Oh, tak ty se na mě budeš koukat takhle z dálky. Ježíš, já jsem je mydlil. Ne, nemydlil. Mám stejky. Du, tu, tu, tu. OK, můžeme se schovat. Tady mám kytičku, což mi sem dala jedna dívka, na jejíž jméno si nespomenu, ale přitáhli jsem krafák. Nemám tucha, kdo to je, ale evidentně po mně jede. <těk> ne, kecám. Hmm, nevadí. Je to nevadí. Já si vystačím s holkama, co znám. Ale, um, co jsem chtěl říct, teď jsem se úplně nechal odvlect od všech témat kterých jsem kdy mluvil. A já myslím, že pro dnešek to bude doopravdy všechno, tudíž napište mi, zda chcete stálejší videa, nebo jen tak, jako když se něco bude dít, když třeba nevím, krafák bude um, obětí mého teroru, nebo něco takového. To, to se může stát, protože jsem kotý člověk a velice obávaný. <laughs> no tak to bych neřekl. Ale můžeme si zvýšit opět zvuky, i když vám to je asi celkem šumák stejně. Byste, stejně předpokládám, že jste tady kvůli zvuku mě, mého hlasu a ne Minecraftu. Takže kravičky, vy děláte, ale vy bučíte jak dospělá kráva, víte o tom? Měli, to jste za, začali mutovat brzo, ale holky. Nebudu se s váma bavit, když se mnou mluvíte takhle. To teda jako... To je nenormální. Budou mě urážet. No, jak zabil jsem jim rodiče, tak to docela chápu. Ale co s tím svedou? Takže ty truhly jsem prošel už tak desetkrát, takže asi máte dobře zmapované, co já tady dělám. Dám se tady koupel ve svém nekonečném zdroji a tím se s vámi rozloučím. Budu se na vás těšit u dalšího videjka, ať už z tohoto serveru nebo ze single player let's play, který mě momentálně alšíleně šíleně omrzel, protože hraju pořád tady. Samozřejmě do toho se dostaneme zpátky. To nějak půjde. A já se s vámi tedy pro dnešek loučím. Doufám, že se vám to líbilo, že je kvalita velice únosná a zvuk mojí úžasné klávesnice nebude až tak brutální. Klikání by mělo, nevím. Já jsem to popravdě zkoušel, ale na tohle jsem úplně zapomněl a došlo mi to až, co jsem to zapnul. Takže já se s vámi pro dnešek doopravdy už naposledy loučím. Mějte se krásně, mějte se fanfárově, množte se a bavte se. Arios.